lidi, jsme zpět. Jsme na jiném serveru. Jsme na jiném serveru, ale nevím, jaký to je, asi anglické, to je jedno. Hlavní je, že tady žereme pistácie. No to je hlavní, že? No, to je hlavní. A budeme dělat nějaký drifty. Občas. Možná. Takže nevím, jestli byste chtěli pro ně, tak jsme si vybrali motorky. Filipovi už tady hledá po zemi pistácie. To je pravda. Ne vůbec. Jestli tady bude bordel, tak tě zabiju. Aspoň to budu zase. Takže toto byl první drift. Podívejte se na to. To skateboardnout. No, chtělo. Nedáme si ho? To by to hezky. Tak. Jak vidíte, jsme profesionálové, takže ani nevíme, o co se jedná. A byl profesionální. To jo. No. Já ne. To je hezky. S tímhle chceme dělat drifty. Co je? Já nevím co. Že to teď fakt to půjde. No dej mi tu. No. Takže jdeme dělat nějaký tričky. Pokud nám dáte klíčky. Jo, počkej. Hej, přečti si to. Kveda Alam Pupa. Srandovně tady píšou, takže jako Nechápem, co to je. čirihami ihaha, vole. Jo, co dělá vůbec to čili? Čiri, jakože vrabec, ne? Jo, On dělá čiri. Čiri. Čirihami ihaha. To je čínský vrabec, sežral koně. Čirihami ihaha. A není to normální. My nejsme normální. To řekneme na rovinu. Jo, no, abyste nebyli překvapení. Kurva. Někdy jsme skončili, vole. Můžu? Co Jo. když řeknu ne? Nevím. Žereš pistácie, já taky. Dívej. Se to tam seklo. To by si to tam seklo, jo? To by si to v tom seklo spíš. Jako aby se mysleli, že... Hele, Matrix. Metax. Ej. Ara aj hajo. A radila hají. Ara dělaj. Ej, paraku tenga ese color el auto tuyo. Směješ. Všemu. Co tady má? Ježišmarja. Vidíte, že inteligentní lidi jako my skočíme na takovej trik. Můžu? Jo. No to nechci. Si do žužlatýnej. To neprohodíte, no. Takže Filipa, asi neslyšíte? no, Protože ty neumí vůbec mluvit do mikrofonu. Kurva já. Jak to říkala? Čirihami iha. No, jako. Tady vidíte důsledek retardace. Čirihami já. To bude náš nový pojem. Babihami iha. Takže tady, no. Hej, pero no, hej, ještě color. No, čemu se hřechtáš? To jak to tam píšou, pero este haro. Aha, mám mega háro. Děra Salto! a babí. Jo, Iha. sami se viděli šikmovokej styl jízy. V menu? Proč dal v menu?
No, to je deklarační. Chili hami. Dědeček a babí hamam mňam mňam. Sice máme Babíhá mý děda. No, kdo by to neřekl. Babička snědla dědečka. Babíhá mý děda. No. Babička si žrala dědečka. Babíhá mý... Placi ho. Babíhá mý... Babíhá mý... Babi. To ještě Boác, vole. bude. Boác. Predátor. Šukám tě do ucha, já tě Fakt. chci babíhat. Říkala babička, když neuměla čirihami. Trochu se zaseknul. No. To nikdo nepostřeh. Jenom dva. Nechceš kill? Nebo zkus jetpack. Zkus jetpack. Tak teďka ti nepůjde, no? Jo. No. Co to byl? Sami jste viděli lak. Vidíte, že... My nejsme normální. Bou. Mluv za sebe, jo? Vsadíš se? Ne. Babíha mi. Co to je za starode? Vidíte? Teď tady. zkus ten jetpack. Ne, zpátky. Mno jet. Pack. Juhu. Padá jsem Spiderman. Hej jo, dneska 2020 je Spiderman. Básku. Baba sežrala nám dědečka. Jak dělá děda? Baba hamí děda. Babička a babička Babička má na to. vypláchla si spermička. Už jen co budu zpívat mý bábině na pohřeb. Byla Byla. si děvka, moje děvka. A tady nahoru. Byla si pletka. Byla si plešatá. Byla si pletka. Zabila si dětka. Tak, připrav. Psat si, že připadneš dozadu. Do... Bungee jumping. Placák dozadu. Prdeláč. Naše babička jmenuje se Běhetka. Říkáme jí tak, protože zabila děhetka. A hora houš se jmenuje. Jak goat. Tady to. No jo. Naše Běhetka zabila Zabila mýho dětka. Tak kunda. Kunda vyjebaná. Moje máma je jak vana. No jo. Teďka to nedělej, menu. Byte. Uííí. Welcome to Saint Už Tropez. zase, vole. Ale on ani neskočí, ten debil. No. Hezky. Já něco udělám tak. Tak. Nechceš už jít na jinou atrakci. Třeba napiš Dragosf. Vyskoč, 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 vyskoč. To mám nové menu. Sakra. Dragosf. Počkej. Sport vehicles. Hot race C. Počkej, C. Tohle auto nikdo určitě nezná. Tímhle bětka zabila dětka. Skoč tam. Napiš Dragosf. Takže vůbec aha, Menu. že. Menu. Teď jsem psal. Naše běhetka zabila mýho děheta. Někdo ti karati čoruje káru. No, To tok. ne. Car park. No, jen sem.
sousedka zabila ti. Zabila mi Zabila dědečka. jí baletka. No. Takže my se s vámi rozloučíme. A dejte nám Úplný. like, nebo A- koment, nebo odběr. Čau. Tak čus.